se, Maky, a vítám zase u dalšího raftu s Vendou. A dneska potřebuji se najíst, takže se jdu najíst. A nechceš udělat třetí misku? No jasně, ale ráda bych se najedla. To dobře. Já myslím, že uděláme misku, najíme se. Já si dám radši rybu. No nic, minule jsme udělali krásnou, tady teda nevypadá moc vábně, ale tuhle tu polívku, která vypadá fakt nechutně, ale neměli jsme ji čím nabrat, takže Venda si vymyslela, že si udělá misku z kleje, myslím. Hele, koukej, už ji umíme. Dobře, vypadá fakt divně. Já jsem právě, to bychom ji neměli vyzkoumanou, právě se tam, když tam dáš klej, tak si ji můžeš udělat. Takže já ji teď můžu vyzkoumanou. No, co si budem, je celkem drahá. Ale jasný, z dvou klejů máme čtyři ty. No, co? Kouše? Zmetek jeden zase to zničil. No, právě říká, že ze dvou klejů máme čtyři, no a já jich mám osm. No, ty jsi taky odsas. Takže... Jsi se na to nekoukal, že tam je krát čtyři, no. No. Tak aspoň do budoucna. Tak. Takže to propadlo. Nepropadlo, vždyť to mám. A, já jsem viděl, jak to padá dolů. No, padlo to dolů, ale ne dolů. Ale. Aha, kolik jsi z toho měl polívek? Jednu. Mhm, dobře. Je fajn, že jsem se najedla. Tohle mi zkusí strč někam. Jak čumí z toho? Fuj, tak to je fakt nechutný. No, jsem ráda, že jsem to nejedla. No, ale pozor, mi to přidal nějaký pozitivní efekt, jakoby. Nevím, co to je, něco, je to zelený. Ale, jo, něco mi to přidalo, zajímavý. Okej. Okay. Nechám pojďku, co s tou vodou. Jo, počkej, tam ta voda jako automaticky ještě bude, že jo? Jasný. Jo, to si sudal. My jsme ty misky nám dají do toho, jo? Jo, třeba si je, klidně si je tam dají. My jsme tady u toho obřího ostrovu a trošku se s Vendou bojíme, že to bude ten ostrov s těma medvědama. Ale já už jsem na to teď koukal, ale přijde mi, že je menší. No já jsem si, že to bude. A tyhle, ten strom, ten vypadá tak libozně. No, nevadí. Jasný, poklacíme tady samozřejmě stromy. Já ještě vezmu tady nějaký věci dole. Okej, okay. Já zatím budu jako kácet. No a jinak jako furt se říkám, co se týče těch barev, jestli teda jako máme brát, nemáme brát, tak furt nevím. No, jednoduše vyřešíme to. Lidi, chcete, abychom si toho nějak obarvili raf? Pokud jo, napište to do komentářů, protože budeme moc rádi. Jo, furt nevím, mě se celkem líbí, teďka jsem ji chtěla jako vidět, jo, lidi, ale bohužel. Je moc veliká. Ne, je tady prase. Jo, pozor, tak jde tenhle ten ostrov. Takže tím pádem by tady mohla být i lama. No, možná. Já teda k němu nepůjdu, já to zkusím tady někudy obejít nahoru. Okej, boj na život a na smrt. Ale, netrefil se. Teď se trefil. Viděla jsem. Už je píchám. Přišlo pej, ne? Já trošku nechápu, co jako dělá, ale dobře. Nevím. Máme ho. Buď bude druhý. Ježišmarja, chudák. Z něho. Jo. Sice jo, ale chudák. Doufám, že tady nebude už žádný další jiný. A jak vypadám? Jinak mě se píchátko, no krásně, píchátko se mi rozbilo, takže když tady bude ještě jeden, tak seš v háji. Sice on se za chvilku už spawne, co si pamatuju dobře. Tak to. A tyjo, škoda, že tady nebudou nějaký včely nebo tak. Se ale mi to líbilo. Jako co ty víš, třeba se tady spawnou i včely na tomhletom. No, myslím si, že ne. A na 100% se včely potom spawnali do těch medvědů, takže tam určitě na 100% jo, tam jo. Ty jsi šla dolů, nebo nahoru. No, pro nahoru. Já se totiž jako koukám jako i dolů, ale zatím nic ve tvaru lamy, nebo jeho zvířata teda jsem neviděla, no. Já myslím, že ona na 100% bude nahoru. Hele, ten nějaký pták tamhle. Jo, kde? Tam nahoře bude nějaký pták tam. Jo, ten po tobě hází ty šutry přece. Jo, takže abychom si teda udělali, jo hele, už bude šutr. Abychom si teda udělali luk a šípy potom. Jo. Yeah. Abychom ho teda mohli dostat. Sadím se, že... Dobrý, háš, je to po Vendovi. Hej! Ty krásu, tohle bych nechal... Hele, další prase! Luka! Maky nemá...
Píchátko. Já už je píchám. Dobře. A nechce si ho dělat. Tak já jdu dál nahoru. Fuj, teďka jsem se kurva lekla. Lama. Lama? Fuj, jo, lidi, tak teďka jsem se fakt brutálně lekla. Je tady lama. No, tak jdem nech. Tak krásná, hnědá. Můžou být i jiný barvy. No, lamy? Myslím si, že asi ne. Tady. Minecraft. Fuj, ty bogo, tak jsem se fakt jako lekla. No nic, já se... Hele, tady je zebra, nebo co to... Ne, co to je? To je průhovaná lama. Jo, je to lama, já nevím. Jo, to lama. Už to není chlupatý. Běž tam nahoru, co tam schválně najdeš, že by něco... Já bych si je možná chtěla ale obě vzít. Je, berísky tady jsou. Pokud se nám to podaří, tak určitě vezmu obě. Ale, no tak, bedna. Takže, máme tady další polívku, ale nevím, jestli máme. Jak se jmenuje? Simple fish. Tak to máme. Tak to máme, takže já ji rovnou vyhodím. Ji nepotřebujeme. Ale já skáču rovnou tady, jdeme nahoru dál. Mhm. Aby jsme teda zjistili, co tady tomu ještě jako dá. Jo, ono to ještě ta... Jo, je tam bedna. Ne, tam je nějaký radar. Radar. Jako satelit. Jsi v tom našla? Ne, tam je nahoře, u tebe. Kam jdeš? A jo, no, je tady bedna. Právě u toho. Tak schválně. Oh, catfish deluxe. To je nějaký jídlo, tak super, to je nový. Oh. Tak aspoň, že něco je to. Hele, my ještě si ale nemůžem si vzít ty lamy, co? Zatím teda ne, musíme na to vytvořit teda nějakou tu zbraň, jakou tu střílnu. Jo, jo, jo. Ale hlavně, nejdřív, abychom si to teda vytvořili, tak musíme teda najít takovou tu rybu. Víš, jak jsme tehdy lovili takovou tu rybu? Jo. Tak my mu teda teďko tu rybu musíme ulovit. A získat z ní nějaký ten gunpowder, nebo co to je, prostě nějaký ten, jo. Aha. Což bude trošičku složitější teda, no. Okej. Okay. Ráku běž do hajzu. Okej. Takže jakoby teďko máme dvě nebo tři věci, co musíme udělat. Bře, já bych celkem odsud nechtěla jít, když jsou tady dvě. Odjet? Ne, že bych nechtěla právě odjet. Takže, no takže tak musíme teďko dolů, že? No jasný, už jdu dolů. Dobře. To prase si zabil? Já? No. Já jsem se nezabil. To prase, ne ty! Jo, to prase jsem zabil, ale ono mi někam z toho odletělo. Protože na mě začal utočit ten pták, ono někam spadlo, no, takže mám taky jeden, že ho mít nebudem. Dobře. Já potřebuju stejnek na loď, abych, nebo na vor, abych si vzal, abych si udělal novej ten pícháček. A víš, že to lovení ryb mi nešlo, tý tam, tý žlutý... Ono to je docela složitý, no, ale hlavně já teda bych se přiznal tak jako, a už ani si nepamatuju, jak ono se to dělalo. Tak... No, ona si tady někdy, že ho spawnovala, no. A ono, ty jsi do ní musel jako píchat, že, aby si jako v úvozovkách skoro zabil, a než si ji zabil, tak si jí na ní něco dal, ale nevím už co. Aby ti nevybouchla. No. No, divný, co vybuch. Hele, barel. Tak mám to rovnou jít zkusit tady odplavávat. Zkusit to můžeš. Ale stejně si myslím, že to bude trvat i tak jako dlouho. Hele, to rákos je tak hezký. Škoda, že to se nedá pěstovat. Jo, mám ji tady. Jo. Tak schválně, hele. No ale stejně na ní musíš něco hodit a já si to nepamatuju. No, já mám takový dojem, že se do těch mám jako píchnout, no. A nebo se mám radši ještě rychlostí kouknout. No, radši se koukni, Vendo. Tak to radši nepokazíme, no. Jo, jo, hej, lidi, takže my se koukneme, ať to radši nepokazíme, protože já chci ty dvě lamy. No, Venda hezky chytala ryby a máš krásnou, jak to říct, čapku. Ano. Vypadá teda hnusně, jo, ale chápete, cože? Musíte to pochválit. Jinak mám teda chytil jsem tři ryby a to jenom z toho důvodu, že jsem si udělal luk. No. A udělal jsem si ty metal šípy, prostě 16 šípů jsem si udělal. Okej. Okay. Hlavně to se i bude hodit i na ty ptáky nahoře, to je jako samozřejmě jsem zvědavý, jestli je vůbec budeme moci chytit, ale snad jo. Dobře, já jsem tady, když si můžete všimnout, to tady už nejsou čestky, já mám je krásně tady, daný tady. Jo. Ale, co jako teďka mě tak napadá, když chceme pořídit ty lamy, no. Kam je dáme? Tak zatím je můžeš mít u sebe. Jo.
No, budeš nosit jak debil, ale jo. A, dobře. A nebo pak rychlostně nějak uděláme nějaké ohraničení, ale jako to zase hele, musíme řešit. Racek, lidi, racek, vy vidíte tu hlavu? Krásný racík. Ale furt tam nechala jenom pírka. Jdu ho kuchnout. Ne. Ne, tak ne. Já nemám, já jsem si měla píchatko. Nemám píchatko. Já jsem si jednou udělal navíc, protože už mi se ničí, takže... Jo. Ale to, já chci teďko vypálit tady tohleto, to, co jsem dostal z těch ryb, protože no. To právě se musí vypálit a pak teprve se to může používat. Mezitím si ale můžeme udělat ten net launcher, což je nějaká ta věc, kterou můžeme střílet právě na ty lamy. No. Jo a získal jsem z vody ještě, to teda nevím, kam mám teda mu teďko dát, to tam třeba sem. Získal jsem tu modrou řasu. A jak jsi to získal? Bylo to normálně na sporu. Jako modrá... Já se chci taky podívat, ne? Nečum na toho už. Jo, můžeš. Silver. To je jako stříbrný, jo? No, asi. Okej. Okay. Já potřebuji ještě scrap a... To je hezký, jak je to takhle udělaný. To jsem si nikdy lidi nevšiml. Já jsem to právě našel teďko až tady, no. Ne, já myslím ty čestky, když je otevřeš, jak jsou... jak tam jsou ty krabice a tak. I takhle. Dobrý. Hele, tak už to máme vypálený, takže takhle. Nechám tam třetí dělat rovnou tadyhle ten... Je to gunpowder nebo co to je? Explosive powder, aha. Tak jsem to teda udělal. A rovnou teda uděláme i tu... jednu nálož, nebo jak to mám říct? Prostě chápem se, ne? Víš, co myslím? Ne. No, to co po něm střílíš. Jo. Jako na to ptáka? Na jakýho zase ptáka? Já nevím, tak furt tady řešíš nějaký ptáky. Na lamu ne. Jo, dobře, tak lamu. No. Jsem úplně mimo. Jo. Ty, ale taky to vypadá celkem dobře. A kdy ne? Hej. pak to budeme se... Jo, tamhle vidíte, tady jsou dvě džuzny, nám to žralok sežral. Takže to tam budeme muset doplnit. A asi bych je nechala dole někde, že bychom je necpali jako do druhého patra, jako jsme je měli vlastně... tý minulý sérii, ale asi bych ji dala někam dole. Můžem. Já jenom ještě teda vypálím teda jednu tu druhou a už vlastně můžeme jít. Já už mám jakoby tu pistoli mám. Já jenom čekám tady už na šutru. Já právě teďka přenešlím kam ty lamy dáme. Asi bychom dělali tady někdy zase pokračování tady vzadu, ale opět bychom potřebovali sítě zase pak dělat. Bude zase také jako otravné, ale co si budeme, to je takový jako malinký, no, my už to cpeme spíš nahoru, než to, jo, jsem sem přemístila květináče. Takže budeme muset to rozšiřovat dál a zároveň udělat tam i ty sítě. Jo, mám to. Lukáši, kulka, přijď za mnou a dojdem nahoru. Jsem tady, tak můžem. Takže dojdem nějak nahoru, protože to bude zase chvilku trvat, než tam dojdem, takže nám dejte chvilku a my se tam dostaneme. Vendo? No. Ale vracíš se dolů. Já vím, že jsi šel nahoru. No. Tady jak je takový ten plácek hned na začátku. No. Vidíš mě? Vidím. Vidíš, pojď sem. Ještě, že tady máme malou jeskyňku. Jeskyni. Jeskyňku. To je podle mě na tu lopatu, ne? No jasný, jsou tam houby. Tohle ještě pokácím. Máš jeskyni? Jo, tady. A jo, počkej, takže lopata. Jo. Nevím, jestli to tam je, to jsem si nevšimla, já jsem tam jenom vlezla jako trochu a hned tě radši volám. Takže... Hele, no houby, jo, prosím tě, tady jsou tady věci na vykopání, ale je tady i, jsou tady dvě bedny. Jo, vidíte, já si vezmu ty houby. Zrovna tady třeba věci už ani nemůžu toho sebrat, hele, pojď to sebrat. Dej mi jeden metal ingot, tam byl jeden. No. A mám lopatu. Dobře. Tam tadadá. Aspoň, že jsem sem zašla, tyjo. Jo, to je ono. Hele, schválně, co můžem získat z tohohle? Z čeho? O, hele, já ti to tady vykopu a... Můžeš z toho získat dirt. No, vždyť jo. A nějaký další věci. Hřebík. No zajímavý, že teda můžeš získat hřebík teda z hlíny, teda jako trošku taky zajímavý. Hele, tady máš další. Já ti to tady všechno vykopu, protože já už nemám místo v mém inventáři. No jasný, mak je dobrý, jak to říct, nosič bordel. Ne, tohle se hodí, teda sice nevím, co je hlína. No to je na ty, potom pro ty lamy, že tam dáš trávu. Jo, pravda, no vidíte, je dobře, že jsem sem zašla.
Medít ven, no. Ty mě nemít. No, já jdu nahoru chytat lamy. Jo, tak tam dojdem konečně a budeme mít lamy. Hele, zkusím chytit toho ptáka, jo. Chceš to riskovat? No, já bych spíš po něm jako střelil ty šípy a uvidíme, jak to dopadne, no. Vždyť se stejně netrafíš. No, teď jsem se trefil. Jdu to odsaď. Prosím, ne, tak nejdu. Ne, já musím... padám dolů, já padám dolů. Jo, tak si to vyjdi znova. Takový to, řekla bych ti, portni se na mě, ale bohužel tady to jako nejde. Ok, tak Vendo, dojď nahoru a pak budeme dělat věci dál. Tak Maki, pojďme chytit teda tu lamu jednu první. No, chytni ty, protože já možná za chvíli umřu. Mami! Ok. Hele. O, chudinka. Čapní. Já úplný hovno vidím. Bože, no a já jdu pro tu druhou. Aha, mě jdu zabít toho ptáka. Kurňa. Jak si ze mě srandu. Já ti říkám, že mě stačilo jedno, já umřu. A proč jsi nešla dolů s ní? Ale i když bych šla dolů, tak se do mě trefí. A tak on šel po mně. No, tak smula. Lidi, už mám krásnou naší lamu a už jdu k voru. Kde seš ty, Vendo? Já jsem tady na tom. Lama jí tady stačí hodit na tom raftu, prostě jí tady hodit a čus a máš to. To bylo celkem vtipný, jak jsem viděl, že jak makina prostě běží nebo bum, do vody. A jsou tady. Okej, vypadají teda krásně, tohle fakt vypadá jak zebra. Jedna je větší. No jasný. Zajímavý. To já to pak tady teda budu nějak rozšiřovat, no ale... Dáme to do další dům, mám to ukončit nebo ne? No už to ukončil. Počkej. Já to řeknu ještě jednou. Nestoj takhle u mě. Ok, máme teda ty lamy krásně u sebe a jedna je teda menší, druhá je větší. Má spadla. No tak ji chytni. A do příště zkusíme udělat tady nějaký výběh pro ně, trošku větší, než jsme vlastně měli v minulý sérii, ale tak uvidíme, jak nám to půjde. A my se teda uvidíme u dalšího dílu, až jsi udělal helmu. Máme armor. Ok. A máme i baťoch. Oh, ten baťoch by se fakt hodil. Čekám, kdy spadne. Ok. Ok, no nic, já to tady krásně ukončím, my se vidíme dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.